tak dál, protože vy jste před časem přijali jako radní opatření o povolování nebo nepovolování satelitních talířů na fasády domů. Paní Drdová, jak se to projevilo v praxi? Netrhnou se u vás dveře se satelitáři? Musím říct, že měli čas lidi do konce října na to, aby si zmapovali, zda mají takové zařízení ve svém bytě nebo na fasádě a nahlásili, dodatečně požádali o povolení. My k dnešnímu datu evidujeme 250 žádostí, z toho musím říct, že jsme 44 nepovolili tyto satelity, ať už nově umístěné nebo staré umístěné. U těch, které jsou umístěné ve fasádách nebo ve zdivu, navrhujeme nebo chceme se dohodnout s nájemci o umístění na střechu. A u zateplených fasád musím říct, že toto město nepovolí. Chceme ty naše objekty uchránit. My jsme zateplení dělali proto, abychom nevytvářeli teplné mosty a každé umístění a provrtávání těch nových fasád by nám to mohlo vytvořit. Je to třeba i riziko, tuším, že jsme to už zmiňovali v reportáži, když se to opatření představovalo v tom, že třeba firma posléze nemusí uznat reklamaci nové fasády. I toto je důvod zcela určitě. Pojďme k dalšímu dotazu. Opět se týká otázky bydlení. Rok po rekonstrukci domu na Budovatelské ulici číslo popisné 298 v Záblatí opadávají výmalby chodeb a venkovní sokol. Proč se to neopraví? Vždyť to stálo spoustu peněz. Přijďte se na to podívat. Souhlasím, stálo spoustu peněz, ty vnitřní omítky, jestli dochází nějakému narušení, já jsem již nechala prověřovat bytového technika, takže do informací do konce týdne budu mít. Pokud se zjistí, že to byly práce spojené právě s tou rekonstrukcí, tak uplatníme záruku a nepochybně bude náprava provedena. Tak pojďme se vrátit zpátky zase pro změnu k mým otázkám. V posledním čtvrtletí letošního roku se, pane starosto, hodně mluvilo také o takzvaném integrovaném plánu rozvoje města. Zastupitelé budou jeho podobu projednávat tuším v pondělí na zastupitelstvu, čili 8. prosince. Mimochodem, její diváci mohou vidět v přímém přenosu naší televize. Ten integrovaný plán rozvoje města, to zní podobně asi, jako když máte vyslovit zkratku zdravotnického oddělení ORL. Co si pod tím mohou lidé běžní představit, co to je integrovaný plán rozvoje města a hlavně, k čemu nám bude dobrý? Diváci mi snad pominou, že tuto ptákovinu si vymyslela Evropská unie a podpořilo Ministerstvo pro místní rozvoj z hlediska byrokracie, která je s tímto programem spojena. No nicméně, jestli máme volit zapojit se do toho nebo nezapojit, tak si řekneme, že zkousneme tuto byrokracii a připravujeme projekty, které jsou ve dvou oblastech. Jedna ve výši 40% té možnosti částky, získané částky je v oblasti bydlení a 60% v